říkáš? Poslouchám. Zbavte se jich. No tak. To bylo krutý. Divný. Můžu zkusit ještě skladiště, jestli jsem náhodou nenechal vypnutý ten skript. Ne, do skladiště nic nebereš. Dobré. Já zkusím ještě jinou budovu. Access violation! Wow! 10 z 10. Takže, co tady máme? Allocated memory 212 MB, large free block 814, expiration date, compiled with Delphi XE3, CalStark, number, processors 8x Intel Core i7. To je dobrý. Call stacks, takže to pomalinku projedeme, aby se to mohli všichni podívat. Kernel 32 DLL, ty píč, co to je za kravina. Já všude je kernel databáze a kamko. A graphics hook teďka. Co ty píč, co to je? Word message. Moduly. Wi-Fi. Tam vystřihnu. Postaveno budov. Ztráty jednotek. Zabozli 2 jednotky. No.